Dobrý den. Vítám všechny příznivce robotů VEX. Ve čtvrté lekci si ukážeme, jak spouštět dotykovou diodu tlačítkem. Dotyková dioda je zařízení, které funguje jako tlačítko a zároveň jako mnohobarevná dioda. Pro jednoduchost jsem zvolil přepínání barev diody pomocí tlačítka. Po spuštění aplikace ModKit v okně Robot přetáhneme na pracovní plochu bloku tlačítko a dotyková dioda. Každému senzoru přiřadíme port. Čísla portů mohou být libovolná. Při dlouhodobější práci je výhodnější přiřazovat senzorům stále stejné porty, viz návod ke stavebnici. Klikneme do políčka uprostřed horní lišty a zapíšeme text lekce 4. V horní liště klikneme na ikonu Blocks a kliknutím otevřeme kartu tlačítko. Program začneme blokem Start, pod něj připojíme blok Navždy. Tento blok provádí nekonečný cyklus. Do nekonečného cyklu vložíme podmínku jestliže jinak. Do podmínky umístíme blok tlačítko stisknuto. Z boční lišty přetáhneme na plochu blok přenos. Pomocí tohoto bloku spustíme části programu umístěné v jiných oknech. Nejprve klikneme na šipku v okénku vedle nápisu a blok přenos pojmenujeme. Do políčka přidat novou událost zapíšeme text červená. Česká diakritika vyvolává chybu. Vytvořili jsme tedy přenos na událost červená. Nyní v kartě dotyková dioda vytvoříme program k události červená. Z boční lišty přetáhneme na plochu blok Start, klikneme do políčka s nápisem Start a v rozbalovacím menu vybereme červená. Tato část programu se spustí až v okamžiku volání červená. Do události přidáme blok rozsvítit, dále blok nastavit barvu, v otevřeném menu vybereme červená. Připojíme blok počkat s časem 1 sekunda a ukončíme blokem zhasnout. Do políčka přidat novou událost zapíšeme modrá. V kartě dotyková dioda vytvoříme program k události modrá. Nyní můžeme program nahrát do řídící jednotky a spustit. Ve videu uvidíte, jak má vše fungovat.